Tak já vás všechny ještě jednou moc zdravím, raduju se ze všech hostů i ze všech domácích a mám pro vás na začátek pozdravy. Pátek tady bylo, že máme takové strategické postavení, že náš sbor leží na hranicích Slovenska a Česka, tak si u nás dali dostaveníčko biskup slovenské a české apoštolské církve. A za slovenskou stranu tady byl bratr Jan Koliba a Pavel Žolnaj. Oba dva vás moc pozdravují. Vy je někteří znáte, někteří jste s nimi byli hodně blízko, a tak vám chci vyřídit tenhle srdečný pozdrav, že byli vděční tady u nás a všechny pozdravujou a nevyloučili to, že by někdy přijeli posloužit i k nám do sboru. Přestože toho mají na Slovensku sami hodně, tak máme naději, že by mohli jeden nebo druhý někdy přijet. Potom mám pro vás taky pozdrav od sestry Lidie Řápkové, za kterou jsme se modlili. Byl jsem u ní naposledy minulou středu 1. A modlili jsme se a byl to moc fajn čas. A kladla mi na srdce, abych pozdravoval celý sbor. Ptal jsem se jí tak obecně, co by potřebovala. Myslel jsem i duchovně, i tělesně a říká, no modlitby, co jiného. A tak to chci dát jako na vaše srdce. Modleme se za Lidu. Od té doby, co jsem tam byl u ní, tak se prý ten její stav hodně zhoršil. A já bych byl rád, aby Pán Bůh ještě pozdvihl a staly se i při ní jeho divy a zázraky. A pak mám ještě pozdrav od mojí manželky, taky vás srdečně pozdravuje, nemůže tady být, tak vyřizuju pozdrav od ní. Já teď udělám takovou změnu, co nedělávám běžně. Zaspíval bych písničku, která mi pomůže jakoby nastartovat téma toho kázání. Takže bude to takové amatérské, není to jako žádný koncert, jenom chci, měl jsem ji na srdci, tu píseň, celou dobu, co jsem se připravoval na to slovo. A tak doufám, že to zahraju a že vám to bude moc něco říct. Je to upravený spirituál. Buď vůle tvoje všude tam,
kde otrokem je člověk rád, svobodným se bojí stát, buď vůle tvoje všude tam. Buď vůle tvá, buď vůle tvá, buď vůle tvoje všude tam. Kde únava a zklamání vzali lásce trvání, buď vůle tvoje všude tam. Kde přišly stíny života, bolest, nemoc, samota, buď vůle tvoje všude tam. Buď vůle tvá, buď vůle tvá, buď vůle tvoje všude tam. Kde únava a zklamání vzali lásce trvání, buď vůle tvoje všude tam. Kde přišly stíny života, bolest, nemoc, samota, buď vůle tvoje všude tam. Proč jsem zpíval tuhle píseň, proč mě zněla v srdci, že je tam o únavě a zklamání. A to by bylo něco, co mě leží na srdci a o čem bych dneska chtěl s váma mluvit. A než se k tomu dostanu, tak bych vás všechny přítomné chtěl seznámit s vdovou ze Sarepty. Někteří ji znáte, někteří jste o ní někdy slyšeli, ale už jste zapomněli, a někteří jste o ní neslyšeli ještě vůbec. Byla to žena ze Starého zákona a prožívala zrovna nejtěžší situaci ve svém životě. Protože byl všude kolem hlad, ona sbírala dřevo, aby z poslední hrsti mouky a z posledních pár kapek oleje, které měla ve džbánu, udělala chleba, najedla se ona a její syn a potom zemřeli hladem. To byla její perspektiva, která jí vlastně zůstávala v životě. A v tom tam Pán Bůh poslal proroka Eliáše, který přišel a té ženě řekl, prosím tě, dej mi trochu vody. Tak ona šla, donesla mu vodu, on se napil a říká, prosím, dej mi ještě kousek chleba. A v tom ona vlastně celé to srdce vylila a říká, jakože živ Hospodin, tvůj Bůh, já mám poslední hrstku mouky a poslední kapku oleje, z toho udělám chleba, najíme se já a můj syn a umřeme. A ten prorok jí na to řekl, udělej, jak jsem ti řekl, dones mi chléb, protože Hospodin říká, že v té nádobce, kde máš mouku, tak z ní neubyde a v tom džbánku, kde máš olej, tak ho nebude chybět. Umíme si představit takovou situaci, že byste měli poslední jídlo, které byste měli hlavně pro svého syna a teď by vám někdo řekl, dej to mně a nebude ti chybět. Ta žena potřebovala velikou víru, aby takovýhle krok udělala, protože kdyby jí ten prorok lhal, tak už se naposledy nenajedla. Ale ona dala na jeho slovo. Nějakým způsobem prostě vnímala, že v tom je Bůh. A tak udělala malý chléb. Donesla to tomu prorokovi a je psáno, že opravdu v té nádobce, kde měla mouku a v tom čbánku, kde měla ten poslední olej, neubývalo a ona byla z toho živa, ona i její syn po mnoho dní. Poslušnost, kterou udělala navzdory rozumu, tak ta jí jakoby zachránila život, jí i jejímu synu. A teď, když jsme se tedy seznámili s tou vdovou ze Sarepty, já se k ní vrátím ještě za chvilku později, tak bych chtěl říct něco pro lidi unavené a vyčerpané. Ti nemají jako nedostatek chleba, nebo neumírají hladem, ale potřebují odpočinek a potřebují povzbuzení. A je to problém dnešní doby.
Protože je mnoho, mnoho lidí, kteří jsou unavení a utrápení. A to mluvím jenom o té situaci obecné, ale co teprve ti, kteří přišli v tom tornádu o střechu nad hlavou a svým způsobem začínají znovu, kdy musí třeba ve 40 letech začít znovu stavět svůj dům, znovu si brát hypotéku, začít jakoby od znovu život. Starosti a únavu prožívají v tuto dobu, myslím si, všichni lidé. A tím myslím, jak lidé nevěřící, kteří nežijou s Pánem Bohem, tak lidé věřící, kteří mají Pána Ježíše a znají ho. Rozdíl je v tom, že věřící lidé se mají kam obrátit. A když je jim těžko, ví, za kým mají jít. A ke komu? A kdo jim pomůže? Ale těm, kdo v něho nevěří, kdo ho neznají, těm je potřebné poradit směr. Protože je tady někdo, komu záleží na lidech vyčerpaných a kdo má pro ně řešení. Jak bylo to setkání těch biskupů, tak jsem na to téma mluvil s naším biskupem Martinem Moldánem a jsem mu vděčný za cenné postřehy, které k tomu měl. A on se i shodou okolností tímhle tématem zabývá celý tento rok. Kde jezdí, tak káže na téma z Matouše 11, které i já jsem si tedy vzal za dnešní kázání. A jsem mu vděčný za mnohé postřehy k tomu tématu, které dneska máme. Už Pán Bůh se zjevoval jako Bůh unavených a vyčerpaných už v Starém zákoně. V podstatě od stvoření, kde je napsáno, že Bůh dal, že on sám odpočinul a taky dal do desatera příkaz, že lidé mají sedmého dne odpočinout od své práce. Potom je nádherné místo v Izajáši ve 40. kapitole, kde také ten izraelský lid byl vyčerpaný z svého modlářství a ze svého zabloudění od Boha. A Pán Bůh k ním mluví, potěšte můj lid, říká váš Bůh. Hebrejsky je to nachamu, amin. Promluvte k srdci Jeruzaléma, volejte k němu, že se naplnila jeho povinná služba, že je zaplaceno za jeho viny. Vždyť přijal z hospodinovy ruky dvojnásobně za všechny své hříchy. A ta kapitola 40. končí takovým známým místem. Hospodin, stvořitel končin země, neochabne ani se neunaví. Jeho rozumnost je nevyzpytatelná. Unavenému dává sílu a bezmocného zahrnuje zdatností. Chlapci ochabnou a unaví se a mládenci vyčerpáně padají. Ale ti, kdo očekávají na Hospodina, nabývají nové síly, vznášejí se na křídlech jako orly. Běží a neunaví se, chodí a neochabnou. Je tady vlastně dán návod, kdo dává unavenému sílu a kdo zahrnuje bezmocného zdatnosti? Hospodin. Ti, kdo na něho očekávají, tak ti nabývají nové síly. A podobné místo je v tom Matouši v 11. kapitole, kdy Pán Ježíš zve všechny přetížené. Tam je psáno, pojďte ke mně všichni, kteří těžce pracujete a jste přetížení, a já vám dám odpočinek. Vezměte na sebe mého a učte se ode mne, neboť jsem tichý a pokorný v srdci a naleznete odpočinutí svým duším. Vždyť mého je příjemné a mé břemeno je lehké. Zdroj, kde můžeme najít odpočnutí, kde můžeme najít
sílu je u něho. Jestli je to řečeno o Hospodinu jako otci, nebo o Pánu Ježíši jako synu, to je pořád jeden a ten týž. My víme, že je jeden Bůh a že je ve třech osobách. Nevěříme ve tři bohy nebo ve dva bohy. Máme jednoho Boha a ten je stejný ve Starém zákoně i v Novém zákoně. A tak je to Boží milosrdenství, které se zjevilo třeba, když Pán Ježíš byl pohnut nad zástupy, které se k němu sešly. A vlastně hluboko vnitru se v něm něco pohlo, protože byli utrápení a sklíčení jako ovce, které nemají pastýře. Je někdo, komu není jedno, že jsi utrápený a sklíčený. Je někdo, komu záleží na tom, aby se dostal ze svého vyčerpání, ze své sklíčenosti nebo únavy. Pojďte ke mně všichni, kteří těžce pracujete a jste přetížení, a já vám dám odpočinek. Samozřejmě, že to břemeno, které leží na lidech, můžeme chápat v různých rovinách. Asi tou nejvážnější rovinou je břemeno hříchu, které lidi nesou. To je něco tak těžkého, že to je opravdu k neunesení a ruinuje to lidský život. Hřích má tu vlastnost, že slibuje, že jako něco z toho budete mít, nějakou rozkoš, něco dobrého, užitečného, ale ve skutečnosti hřích okrádá. Zbavuje sil, ničí lidský život. Hřích je strašné břemeno. A je to hlavní důvod, proč jsou lidé dnešní doby vyčerpaní a unavení. Hledají, co by je nasytilo. Motají se v takových kruzích a mají chvilku dojem, že už chytli stopu, že už asi vědí, kudy na to, nebo kdo. A najednou se jim to ztratí a zase jsou ve zmatku. A já věřím, že Bůh k ním mluví, že se jich různým způsobem dotýká. A to jsou ty momenty, kdy oni mají pocit, už víme, už to máme, už je to na dosah. Ale jestliže se neobrátí k Pánu Ježíši a nedají mu svůj život, opravdu se mu nepoddají, tak jim ten směr zase unikne a zase se budou motat a hledat někde jinde a něco jiného. A je z toho zoufalství a beznaděj. A tak problém řeší nějakým jiným problémovým chováním. A možná je to těžší a těžší. A berou léky a dělají prostě různé věci, aby vůbec žili. Protože v dnešní době lidé nepovažují Krista ani náhodou za nějakou skutečnou možnost pro svůj život. Obrací se různými směry a jsou schopni věřit neuvěřitelným nesmyslům. Protože k něčemu věřit chtějí. Člověk má v srdci místo pro Boha. A když ho nezaplní opravdový živý Bůh, Pán Ježíš, tak oni to místo se snaží zaplnit něčím. Kéž bychom jim mohli oznámit, u Ježíše najdeš. On je ta cesta, pravda a život. On je tvůj život. K němu běž a najdeš. Pán Ježíš říká, pojďte ke mně. On neříká, najdete jako záchranu ve společenství církve. Pomůžou vám bratři a sestry. V té lidské síle, té společnosti, v tom najdete vykoupení. Ne? Přestože církev je jeho stvoření, církev je úžasná a já mám církev rád. Je to v podstatě moje rodina, svým způsobem můj život. Ale vím, že v církvi to není. I kdybychom nakrásně chtěli pomoct každému, nejsme toho schopni. Každý má svého, jak se říká, dost. A občas jsme schopni v něčem pomoct, ale ta potřeba je mnohonásobně větší, než my jsme schopni naplnit. A tak můžeme pomoct někomu, nebo někde, nebo v něčem,
Ale my nejsme Bůh, abychom byli schopni naplnit všechny potřeby a hluboké potřeby. Pán Ježíš taky neříká, staňte se křesťany, nebo v křesťanství najdete. Protože křesťanství, to je takový pojem, víte, někdo si pod tím může představit jenom ty správné pravidla pro život. A oni jsou dobré. Jsou boží. Ale nejsou tím zdrojem, z kterého bychom čerpali sílu. Pán Ježíš říká, pojďte ke mně. Já, Ježíš, já jsem ta odpověď, já jsem ta pomoc, ta síla vyčerpanému. A myslím si, že už před tou koronavirovou dobou se schylovalo v křesťanství k takovému jakémusi vyčerpání a ten koronavirus to ještě umocnil, urychlil. A najednou jsme mnozí se našli, že nejsme na tu dobu dost připraveni. Že nás vysiluje a vyčerpává a že musíme přehodnotit vůbec svůj život a svoje jakési směřování, svou orientaci. Pokud nám z křesťanství zůstalo jenom břemeno, jenom to, že něco musíme, tak jsme zešli z cesty. To, co my skutečně potřebujeme, je jít k němu. On říká, pojďte ke mně. Čili ten osobní vztah, ten je tím řešením. Ne to břemeno náboženství nějakých povinností, které si máme plnit. Pán Ježíš nás zve k sobě, protože on je ten zdroj. A u něho, jedině u něho si odpočineme a z jeho lásky a z jeho blízkosti můžeme čerpat. On tady říká, já vám dám odpočinek. To je úžasné zaslíbení. Já vám dám odpočinek. Potřebujete ho? Já ho mockrát potřebuju. A zjišťuju, že bez Pána Ježíše vlastně nemůžu pokračovat dál. Je toho na mě moc a na tebe taky. Věřím, že jsme všichni na jedné lodi, že všichni to prožíváme a cítíme stejně. My ten život přestáváme zvládat, je toho moc. A on říká, já vám dám odpočinek. Jak to udělá? My bychom si mohli říct, o, kéž by Pán Ježíš udělal něco takového, jak Hospodin na poušti, že by nám každý den dával manu a nemuseli bychom už do práce. Dneska by to mohlo dělat modernějším způsobem, že by nám každý den na účet přibývala určitá částka. A my bychom mohli zůstat doma a říkali bychom si, konečně máme ten odpočinek. Takhle se někteří lidi těší do důchodu a když do něho přijdou, tak zjistí, že si vůbec neodpočnou. Že mají zase další a další povinnosti. Takže v tomhle to není. Pán Bůh nás jako nezbavuje práce. A nedělá z nás lenochy a myslím si, že by to bylo kontraproduktivní, čili škodlivé, kdyby svým vyvoleným, kteří k němu přišli, dával na účet peníze a nemuseli by chodit do práce. Ti ostatní by se takhle dívali a řekli, tyjo, ti se mají, to uděláme taky, pojďme za tím Ježíšem a nebudeme muset vůbec pracovat, budou nám lítat pečení holuby do pusy, že? Takhle Bůh to nedělá. A při tom všem, když my chodíme do práce nebo do školy, při tom všem zatížení, které máme, tak ten odpočinek nám je schopen dát. Jak to tedy udělá? Tady se vrátím k té vdově z té Sarepty. Ona už neměla než poslední jídlo a ten prorok za ní přišel a řekl, dej mi to, a budeš mít pro sebe na pořád. Je to takový divný návod, takový paradoxní, jako kdyby jí bral něco. Ale ve skutečnosti on jí dával. A tak, když Pán Ježíš tedy říká, vezměte na sebe mého a učte se ode mne, neboť jsem tichý a pokorného v srdce,
naleznete odpočinutí svým duším. Tak by si každý mohl říct, tyjo, tak já toho mám tolik. A on mi říká, vezměte na sebe Maryho. Není to jako divné? Já už nemůžu. Já už žádné jiné jeho nechci. A je tady na naší míře, jestli mu důvěřuje. Protože on to s náma myslí dobře. On nám nechce přidat navíc. Ale chce nás odbřemenit a chce nám dát odpočinutí. Ale jeho způsob je zvláštní. On neříká nějak, jako, jak to říkají kouzelníci, čáry, máry, fuk a tvoje problémy a starosti a břemena budou pryč. On říká, břemene se zbavíš tím, že vezmeš moje břemeno. To je zvláštní, že? Můžou lidé říct, děkuju, nechci, já už jich mám dost. Ale můžou být lidé, kteří řeknou, dobře, když to říkáš ty, tak na tvé slovo, to já udělám. A já můžu říct, že Pána Ježíše miluju, že mu důvěřuju a že se mi celý život vyplatilo věřit jeho slovu. A tak vím, že nelže, vím, že odpočinutí opravdu dává. A že se vyplatí mu věřit, i když nám nabízí jiné břemeno. Jaké to břemeno je? Zase bychom o tom mohli dlouho sáhle mluvit, ale já bych vám chtěl dát takovou praktickou radu. Vy, většinou z vás, znáte, kdo je Pán Ježíš. A pokud ne, můžete k němu ještě dneska přijít a říct mu, Pane Ježíši, prosím, zachraň mě. Staň se mým pánem, já už nechci pokračovat sám, odpust prosím moje hříchy a vem mě do svojí školy. Ještě dnes může být člověk zachráněný, každý z vás. Pokud ještě nemáte tu jistotu, že byste mu patřili celým srdcem, dneska mu můžete své srdce dát a on vás opravdu přijme. A tak to, co já bych navrhl, jak se můžeme dostat k Pánu Ježíši, protože on říká, pojďte ke mně, je jako, řeknu to úplně konkrétně, ráno, když vstaneš, tak dřív nebo víc než snídaní, víc než spěchat do práce, víc než tyhle věci, hledej jeho. Poklekni a řekni mu, mám tě rád. Na tebe spolehám. Ty jsi můj život. S tebou chci chodit. Dej mi sílu, Pane, do tohoto dne. Chvál ho za to, jaký je. Přemýšlej o něm. Prostě stiš se a dej mu sám sebe i celý svůj den. A vem si tady tohle písmo, Boží slovo, přečti si. Mnozí z vás čtete manu nebo slovo na každý den, to je dobré, ale nenahradí to písmo. Přečti si písmo. Pros, Pane, mluv ke mně skrze to. A modli se za svůj život, za život své rodiny, za spasení svých blízkých, přátel nebo i nepřátel. Zdá se, že vám nakládám další břemeno, protože vy, když ráno vystartujete, tak honem do sebe kopnete kafe a valíte do práce a máte toho celý den hodně. Ale tímhle způsobem, když budete pokračovat, jenom se vysílíte. To, co můžete udělat konkrétního, pro vaše obživení a osvobození je, hledejte Pána Ježíše. On říká, pojďte ke mně, to je konkrétní krok. To není jenom věřte ve mně, předpokládejte, že jsem, ale pojďte ke mně. My potřebujeme být s ním a potřebujeme tomu věnovat i čas. A ten čas nám nikde nepřibíde. Všichni máme jenom 24 hodin a čím jsme starší, tím víc potřebujeme odpočívat. Ale ten čas můžeme někde získat. Můžeme ho někde ukrojit, můžeme se něčeho zbavit, můžeme prostě odříznout sociální sítě, můžeme odříznout filmy, zprávy, můžeme odříznout knihy, zábavu, můžeme odříznout spoustu věcí a budeme mít čas na Ježíše. A
když tohle uděláme, začneme zakoušet, že on obnovuje, restauruje naši duši. On tady říká, naleznete odpočinutí svým duším. Tady nejde jenom o tělo, o to, že jsme přepracovaní a potřebujeme dovolenou nebo se vyspat přes sobotu. To všechno můžeme udělat, ale jemu jde o duši, jemu jde o něco hlubšího. A nešiťte sami sebe. Buďte jako ta vdova ze Sarepty, která poslechla jakoby nelogickou radu. Věnujte čas svého života přebývání s Ježíšem. Bez toho to nepůjde dál. Jestliže takovýto krok odmítnete, budete se v tom plácat dál sami. Jestliže on vám může pomoct, a on může, potřebujete trávit čas s ním, aby zavlažoval vaši duši, aby vás potěšoval, aby vám dával odvahu a sílu. Protože, bratři a sestry, ať se nám jeví tenhle svět, nebo náš život, nebo naše rodina, nebo cokoliv, ať se nám jeví, že už nevíme, kam to dál půjde, to, že my to nevidíme, ještě není rozhodující. Důležité, že to vidí Bůh. A on ví a má pro nás budoucnost. Má budoucnost pro tebe, má budoucnost pro náš sbor, má budoucnost pro tvou rodinu, má budoucnost pro každého, kdo v něho věří a kdo na něho spolehá. Je tu budoucnost. Ta budoucnost je v Bohu. Ta budoucnost je v Pánu Ježíši Kristu. A my ho potřebujeme, pokud má náš život mít budoucnost. My ještě nejsme u konce. Věřím, že Pán Bůh neřekl své poslední slovo. Věřím, že tady má být ještě probuzení, že mají být zachráněni mnozí lidé, že máme obživnout tak, jak jsme unavení, tak, jak jsme vysílení a vyčerpaní a máme pocit, že už potřebujeme jenom nějak dožít nebo jenom to nějak doklepat. To tak není. Bůh má pro nás budoucnost. On má pro nás ještě plán. On s naším životem ještě chce něco dělat, nezávisle na tom, jak my se cítíme. On nám dá odpočinutí. Vždyť mé jeho je příjemné a mé břemeno je lehké. Jak jsem řekl, pod tím bychom mohli vidět mnoho, mnoho věcí, ale chci jenom vám říct, jestli začnete svůj den s Pánem, jestli to nebudete šidit, jestli v tom budete vést ten boj, protože je to boj, není to snadné, tak zjistíte, že to je příjemné a krásné. Že takový čas, který můžete strávit s Pánem Ježíšem, se vám mnohonásobně vyplatí a budete zakoušet, že váš den vám půjde líp. Vaše starosti, vaše problémy vám půjdou líp řešit, protože on je s váma. Mimochodem, ještě nám může pomoct taková představa, že kam jsem dal tu kytaru. Že jeho, které tady Bible zmiňuje, je vlastně taková dřevěná, zprohýbaná kláda, kam se dali krky dobytka. Tady jeden a tady druhý. Tam šlo jako spřežení pod tím jihem. A Pán Ježíš říká, mé jeho je rozkošné a lehké. A z toho vyplývá, že ten, který se mnou jde, je on. On se mnou nese to břemeno. On je ten, který je do toho se mnou zapřežený, nebo respektive já s ním. A jestli ponesu jeho břemeno, jestli budu dělat jeho vůli ve svém životě, bude to mnohem lepší, mnohem krásnější, než když budu dělat svou vůli. A budu se vyčerpávat svými žádostmi nebo přáními. Pane, já tě prosím, dej nám takové odpočinutí hluboké. Posilni nás, Pane Ježíši, abychom vzali to tvoje břemeno a konkrétně i v tom, že každý den si na tebe najdeme dost času, abychom mohli být blízko tobě.
Já tě prosím, Pane, přitahuj si nás k sobě. My jsme jako bloudící ovce. Častokrát odbočujeme z cesty, i když to tak třeba nechceme. Ale prosím, ty si nás k sobě přitahuj. My vyznáváme, že jsi náš spasitel a Pán. Věříme, že jsi za nás zemřel na kříži, že jsi nám odpustil hříchy. Děkujeme ti, že u tebe je odpočinutí, že k tobě můžeme přicházet, a tak nám dej sílu, abychom k tobě mohli přicházet a být s tebou v modlitbě, být s tebou ve chvále, čerpat z těch studní, dej, abychom mohli tvé slovo vnímat a abys k nám mluvil. Dej nám, Pane, abychom nelenili a byli ve společenství ostatních, kteří tě milují. Aby jsme ze všech stran mohli takto čerpat posilu od tebe. Pane, děkuji, že s tebou to zvládneme. Děkuji, že s tebou i přes únavu můžeme jít dál. Děkuji, že s tebou i přes to, kde jsme teď, můžeme ještě mít budoucnost a udělat dobré dílo pro tvoje království. Děkuji, Pane, že můžeme mít naději ještě v další a další lidi, kteří se k tobě obrátí, kteří ti dají svoje srdce a budou tě milovat. Děkuji, Pane můj, že máš budoucnost, mocnou budoucnost i pro tento sbor, že nás znovu vyvedeš, Pane, na cestu a dáš nám světlo a dáš nám zmocnění. Velice ti děkuji, Pane, i za to, co tady dneska zaznělo, že máme tu budoucnost i ve věčnosti, že máme u tebe, u tvém království a tam směřujeme. Děkuji, drahý Pane, že jsi mluvil k nám dneska. A tak tě o to prosím, abys nám dal sílu, abychom mohli udělat ten krok, že odřízneme neplodné věci v našem životě a budeme s tebou. Děkuji ti za to. Amen. Já se rozloučím s váma i s těmi, kteří nás budou sledovat na videu. Mám naději, že to prospěje i těm, kdo to budou sledovat, takže pro tuhle chvíli Bůh vám všem požehnej.